jo, díky moc a jdeme na další disciplínu, což je... to je dálka a vys na oblině, parádní disciplína, určitě vždycky bude třeba vyset na oblina. Takže... Teď asi necháme původní první, dobře? Takže my teď výborně měříme. Tři, parádní. Pomalička se nachystal. Ještě jedno pro Jindru. Teď opět pomalička, Ostrava. Teď jedeme. Klidně, Kuba! Chceš pivko? Pojď, pojď. Dejkej! Tak ještě jeden pokusu dám. Takže přece jenom se dostal Mario Indry, ale pořád ten čas 22 sekund vynikající. Ještě má strání. Štěpán. To si bude. Martina, stranička. To je dlouhé. Drž, Štěpán, drž. Ale tak na 50 sekund. Dobrý. Takže Láďka byla sezena vysoko a teď Martin. Pojď na to, Martine, pojď. Martin za sebou. Pojď šestu. Hodí ptá, holky, obtížnosti o srdce. Jedno o sebe plus. Já si to půjdeš na srdce. Kerovi. Pojď, pojď Martine, pojď, pojď. 51,9 sekundní rekord.
Já fiz tudo. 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 Držíme, držíme, drž! Dávej! Drž to! Kterýna by měla být silná zbrán, měříme. Jak se vyšet? Umí! Jedem! Dobrý! Hej! Štěpán, jeď! Možná, že to Pepo rozhodlo, ale to je asi v takové atmosféře vždycky. Takže teď to přestaví kluci na třetí disciplínu, což jsou křivé zhyby, no, to je paradní.